Strana 18. Před prvním cvičením vidím další žlutý rámeček, kde vidím znázornění, ale už ne pomocí krychliček, ale pomocí peněz. Takže je tady jedna tisíci koruná, tisíc, pět, sto korun, 500, žádná desetí koruná a pět korun. Čili je zde znázorněno pomocí peněz číslo 1505. Pět. Co je znázorněno tady? 3000 koruny, 200 koruny, 10 koruny, 5 korun, takže zde je znázorněno číslo 3245. Pojďme do prvního cvičení. přečteme si zadání a řekněte a napište, které číslo je na obrázku znázorněno. Tak co vidím v úloze A? Vidím zde 1000 koruny a ty jsou tři. A ještě vidím 100 koruny a ty jsou dvě, krát dvě. No, ale nesmím zapomenout ani na 10 koruny, i když je nevidím, krát nula, a na koruny a ty také nevidím. Takže je zde znázorněno číslo 3200 místo deseti korun a korun jsou zde nuly, 3200. Tak tady je to jak? 1, 2, 3, 4 tisíce, 120 a koruna tady není žádná, takže 0. 4120. no a tady chvíli počkám a vy si tohle to spočítejte. Jaké číslo je tady penězi znázorněno? Spočítat, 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 spočítat. A je to? Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 200, 34. Rychlý pohled na řešení, myslím si, že to máme správně. No a pojďme si zkusit znázornit nějaké číslo pomocí peněz sami. Takže já navrhuji 3250. Třeba 4. Tak. Takže do na tisícovky. 3 1 2 3. Stovky 2. Desítky, pět, pět, tak, čtyři, pět a jednotky, takhle, čtyři, tak. Takže jsme znázornili pomocí peněz číslo 3254. No ale my máme i jiné bankovky. Tři mohu zaplatit i tímto způsobem. Jako tisíci korunů a dvou tisíci korunů. Dvě stovky nahradím jednou dvou korunou. Padesát, no tam to mám i víc možností. Já mohu všechny deseti koruny nahradit jednou padesáti korunou. No a čtyři koruny, samozřejmě už z první třídy víte, že je lze zaplatit dvěmi dvou korunami. Fajn. Tak, to je další možnost. Takže pojďme se podívat na interaktivní cvičení, kde si to procvičíme. Tak, co tady vidíme? Pěti tisíci korun. Pět tisíc. Tři dvouset koruny. Šestset. Třicet. Čtyři. Tady. Diktujte. Čtyři tisíce. 70, 50 1. Máme? Výborně. Tak ještě zkusíme jedno. Tak. počkám a vydiktujte. 2000 400 20 5. Tady. Mhm. Takže pozor. Takže tohle je tisíc. Tohle je tisíc a ještě 500 navrch. vrch. Pětset. Teďka ty desítky. Čtyřicet. Osm. Bezvadný. Takže jsme si tady začali procvičovat znázornění čísel do deseti tisíc na penězích.